Zdravím vás u dalšího BBOčka, jsme na Zičíně, kde se hraje prosincový Storm Prague Bowling Cup. Ahoj, Carlos. Čau, Wes. Se asi divíte, jak to, že tady není třeba Chlapeček Čermák nebo někdo jiný, ale my jsme vlastně zjistili, že už rok o Storm Prague Bowling Cupu vlastně vůbec nemluvil tady nejhlavnější z nejhlavnějších Karel. Tak Karle, co tomu říkáš? To není možný. No fakt ne, ale ne, jo. Ne. Byli jsme na ABLku na finále, ale tady z Prágu ani nepamatuju. Myslím, že diváci mu nic nepřišli. Ale přišli, ne, určitě jo. Jak to vidíš dneska, kvalifikace je takový příjemný pro někoho mazání, střední sport. Hezký to bylo, dá se na tom hrát. Kdo to umí, tak ten dovede zahrát na tom. Čili tak 5 lidí. Ale jak to, tak 12 je dobrých na tomhle, tom se myslím, a to je dobrý, a to bylo docela rozhráčů. A myslím, že je vidět, že mladí trénovaní, tak teda tomu dovedou zahrát. Tak by to asi mělo správně bejt. A jo, tak já měl třeba 176 průměr a měl jsem z toho taky dobrý pocit. Takže no, vidíš toho, no. Vidíš to. Jak myslíš, že to dneska dopadne? No, jako vždycky dobře. Máš nějaký tajný tip? Jako vždycky mám. Postoupíš i ty? Ne, já vůbec, to je jasný ten typ. Jak to, kolik jsi naházel? Málo, hrozně málo. Co to je málo? Nevím, necelých 190 průměr. To docela jde, ale zase na tebe. No na mě to jde, že jsem po měsíci držel kouli v ruce, tak je to docela fajn. No, tak řekni ten typ. Jako mám říct typ? No, vlastně. Mužík, Lorenz, Homola, možná Čermák. Sami mladí kluci prostě. A nejmladší junior, senior, Chlapeček Hindrák, ne? A ten by taky, ale ten... Ale... Já myslím, že to bude někdo z těch mladších. Ale on je vyhecovaný, Chlapeček Hindrák, protože on se vsadil s Pavlem Čermákem, že když ho přehodí, hrajou o tisícovku. Takže jeden z nich prohrál. Tu už prohrál, ale víš. Takže teďka bude semifinále naštvaný. Nevadí to. Jsem to neřekl. Nazýváme věci pravými jmény. A bude pořád myslet na tu tisícovku. Pořád ani bude myslet. A nepostoupit do finále, abych si tam mohl vrátit na zpátek. I když bych mu to přál, aby do finále postoupil a mohl si zase vyhrát na zpátek. Je takový zamotaný. Takový zamotanější, no, tak si to pusté BBOčko několikrát, aby se to rozkodovali. U Storm Prague, tak tam je ten turnaj nebo ta série udělaná jako školní rok, že jo, začíná to od září, takže my vlastně jsme zhruba v polovině. Jsme ve čtvrtém turnaji, v lednový turnaj bude polovina. Lednový turnaj bude polovina, no a bude to polovina. Dneska je Karel takový výřečný. No. Dobře, mohli bychom nějaký zmínit, že v lednu to bude docela našlapaný, bude to našlapaný kvůli ABLku, jo? Protože ten, kdo neví, teda, jestli tady vůbec někdo takovej je, tak hlavní gro, tak tady Karlo se je ABLko, takže nás čekají místní mistrovství, takový ty mistrovství měst, jako Heren. No pokračuj, rozpovídej se, tak to je tvoje. První víkend bude ABLko, druhý víkend bude zaměřeno na městský a regionální finále ABLka, třetí víkend bude republikový ABLko, finále v Pardubicích s novýma majitelema, ale pořád na Luka Bowlingu, už pod novým názvem teda, nebude to Luka, ale bude to něco jiného. A čtvrtý víkend bude finále bodovacího žebříčku v Chomutově, v Firotour. Check Masters, přesně tak, takže to bude, každý víkend bude nějaký bowling, už se na to hrozně těším. No jo, ale hlavně potom, až to všechno skončí, tak zase tě neuvidíme nějakou dobu, protože jako, nebo ty nepojedeš do Indie zkontrolovat svých 185 heren. Až v létě. Ale to je ale proti tradicím, ale. Není. Já jsem tady vždycky byl samozřejmě na ty. No já jsem právě myslel, že vždycky po tom lednu, kdy to všechno skončí, ty ABLK a Checkmaster, takže si vždycky frknul někam teda. Od února mi začíná nový ročník ABLK.
Vidíte to. No, každopádně všechno je na obsazovačkách, jak ty mistrovství heren, měst, regionu a všeho a Checkmaster, všechno je na obsazovačkách. A protože tady už nám končí kvalifikace Stormu a slyšeli jste ty tipy, vlastně skoro všichni teda můžou vyhrát, tak řekni něco ještě úplně na závěr. Mějte se hezký svátky, vám přeju všem. Já vám popřeju až po to. Tak jo, tak začneme. No a máme tady vítěze prosincového Storm Prague Bowling Cupu, Jarina Lorence. No, ale jo, zvládl si to dobře. Jo, celkem jo, jako měl jsem tam problémy, zvlášť s Michalem Kupeckým, když se rozhodl v posledním frameu, ale zvládl jsem to. Na které se ukázala ta zkušenost, mršnost leoparda, sokolí zrak. Přesně tak. Tak. Máme prosinec, vlastně tohle to už je jeden z posledních vlastně vrcholů sezóny. Jak by si vyhodnotil tu sezónu, protože ty jsi vlastně udělal i úspěch v cizině, ale když to vemeš úplně celý tenhle ten rok, jako spokojenost, normál, mohlo by to být lepší? Tak můj poslední rok určitě spokojenost, jako začal jsem vítězstvím na Checkmasteru, vyhrál jsem Ebonite, na evropský tuře se mi dařilo, BNCčko, Viena, pak ta Florencie třetí místo, takže určitě je tady to jedna z mých nejlepších sezón a chtěl bych tak na to navázat i příští rok. No to vůbec není jednoduchý, schválně řekni lidem, kolikrát v týdnu seš na herně, jak trénuješ, kolik hodin? Tak já trénuju průměrně tak hodinku a půl. Jsem na herně třikrát do týdne, protože jeden den trénuju děti a jeden den je potřeba ta pauza, když jsou v turné o víkendu. Tejto. Snažím se střídat koule, různý reakce hledat, prostě různý typy hry, ne prostě jenom bez hlavě to tam pálit na hauzu, koukat se, co ta koule dělá, měnit pozice ruky, prostě cokoliv, co by mohlo pak při turnaji pomoct. No, vidíte to, to není jako já, bafnu kouli, zavřu oči, prásknu to tam, takhle se to má asi dělat. No, co by si chtěl příští rok dokázat? Máš tam nějakou metu, samozřejmě máme tady mistrovství republiky, tohleto, nebo někde ještě zabodovat v Evropě. Dal jsi si už teď nějaký cíl? Tak já bych se určitě chtěl soustředit na tu evropskou túru. Chtěl bych překonat své 51. místo teď v evropském žebříčku. Udělat nějakou bednu zase by bylo krásný. Ale hlavní cíl je určitě mistrovství světa do 21 let v Hongkongu. A pak se uvidí, jestli se dostanu do repre chlapů a v Abu Dhabi zahrát co nejlíp, získat zkušenosti. No je to furt o tom získávání těch zkušeností ještě, takže získat co nejvíc zkušeností v Evropě a ve světě. No, já myslím, že to byla úplně ta nejlepší tečka. Jarine, gratulace. Díky. No a my se můžeme rozloučit, uvidíme se někdy příště. Nazdar, mějte se. Čau.